Takže zatímco matematika je podle mě jednoduchá, protože každý se ta pravidla můžeme naučit a jde jenom o to mít sebekázeň a píly je dodržovat, tak fyzika je hrozně zajímavá. Proč? Protože když ji pojmeme tak, že budeme pozorovat věci kolem sebe a budeme nad nima přemýšlet, jak se dějí, tak nás učí základům abstraktního myšlení, to znamená vědecky pracovat, to znamená bádat. Je to jednoduchý příklad. Buď můžeme vidět všechno jednoduše jako v matematice, že jsou jenom celá čísla, nebo mezi nimi můžeme vidět i ty racionální, ty zlomky. Ve fyzice buď můžeme vidět, že tady není nic, a to je základ celé fyziky, tady není nic, jdeme od toho. A nebo můžeme chtít přemýšlet, jak nic, nemůže to nic být, jak je možné, že když něco letí, že to klesá, že tady jsou molekuly, atomy, to znamená, kolem nás není nic, jsou tady částice jenom, které oko nevidí, to znamená, že jsme nedokonalí, něco nevidíme, to neznamená, že to tam není. No a potom jsou základem fyziky, které jsou pevné látky, pak že něco teče, tekuté látky, pak že je něco plyn. A to, když se naučíte ty souvislosti, tak to začne být hrozně zajímavý a je to pro život zase důležité, protože dokážeme nad věcma přemýšlet zase. Mladé lidi přemýšlení bolí, oni chtějí zábavu, emoce na internetu. Ale aby nám to neochablo tady v hlavě, nad věcma přemýšlíme, proč se co děje, proč se ty věci takhle dějí. No a když nás to začne bavit, ta fyzika, v zásuvce, proud, jak to běží, proč to svítí, tak v 8. třídě najednou máte oko, hrozně zajímavá věc, čekají vás různé šoky, to znamená někoho překvapí už to, že ne, že tady kolem nás není nic, že tu jsou nějaké atomy a molekuly. No a někoho třeba překvapí, že nic nemá žádnou barvu. To znamená, jak to, že ty předměty nemají žádnou barvu? Ty předměty jsou bezbarvé. Všechny předměty jsou bezbarvé, pouze jsou z takové látky, která odráží jenom určité spektrum barev, který vy pak vnímáte. Hrozně zajímavé. Jak vzniká duha, se tam dozvíte. Co se týče těch atomů a molekul, takže třeba tato fixa, že je z atomů a molekul, které se pohybují, to znamená, že ta fixa se vlastně pohybuje, přestože je v klidu. A že třeba k sobě přitahuje moji ruku, že vzniká magnetismus, hrozně zajímavé věci, to znamená, koho to baví, třeba pokusy, tak na internetu, na YouTube najdete spoustu. Fyzika nás baví, pokusy nás baví. Je tam spoustu zajímavých videí, které se můžete kouknout, já vám tam vysvětlí, proč se to děje. A my to jenom pak dáváme do souvislostí, to znamená matematika, fyzika vás učí zorientovat se. No a co jsou ještě zajímavější věci, což je fyzika potom na vyšším stupni, kdy se učíte, že na země kouli teda dobře to nějak funguje, ale ta země koule je z pohledu vesmíru tak malinká, tak bezvýznamná, že nějaký odchylky, nějaký miliontiny, pěti částice vůbec neřešíme. To znamená představa, že kdybych měl úplně dvě stejné stopky, které měří úplně stejně, zapnul jsem je úplně na milisekundu stejně a jedny nechám na místě a s druhýma někam odběh a pak přiběh, tak jenom proto, že se pohybovali, že najednou ukazují jinak. To už pak je věc vesmíru a věc těch ty Einsteinovy teorie relativity, což už se na základní škole neučí, ale jsou to hrozně zajímavé věci, kdy prostě předměty ohýbají prostor a čas. Že znamená, že člověk, který je na země kouli vejš, třeba bydlí ve vyšším patře, že tím, jak se pohybuje vejš, ten člověk, který se mění, zrychluje, že žije vlastně díl, ale je to o takový zlomečky, že to je bezvýznamné, to znamená z pohledu vesmíru, pak už musíte koukat na tu fyziku trošku jinak. Takže zajímavé věci a tady ten člověk, ten to prostě řekl jasně.